Ahoj, vítáme vás u podcastu seriálový Šťouralové. Dnes je tu Jejňulka a Zuzka, protože řešíme minisérii Iveta z produkce Vojo. A co teda Richtář? Půjdeme na Richtáře? Jdeme na Richtáře, doufám, že nás nezažaluje. Řekni, co si myslíš o Davidu Prachařovi, který ho hrál. Jak se ti líbilo stvárnění Davidu? Byl dobrý, tu vadu v řeči. Celkem trefil. Určitě. Trefil to dobře. Tak David Prachař, to je pan herec. To je opět můj jako velmi oblíbený herec. Davida Prachaře mám hodně ráda. A tak to malinko to odbočím. Teď jsem viděla fotky jeho dcer, který má s Lindou Rybovou. A ty jsou tý Lindě Rybový tak neskutečně podobný. To jsou takový kočky, že to jsem koukala. Taká je tam ta podoba. To je jako ale jsou i talentovaný. Jo, oni jsou i talentovaný, no a tak, takový genis dvou no. stran. Takže moc se mi líbil a vůbec jako mně připadá, že čím je starší, tak tím je prostě jako lepší. A moc krásný. Takže chlap. Už jsi blízko přiznání, že se zamilovala do Richtáře. Zamilovala jsem se do člověka, který ho krásně stvárnil. Jasně. Pan Richtář, si myslím, že takhle sexy chlap není. Pro mě není takhle sexy chlap. Aha, aha. Kdybych byla pan Richtář a hrál by mě pan Prachař, já bych byla šťastný pan Richtář. Jo, s tím souhlasím. No, jako kdyby mě hrála Linda Rybová, tak jo, já bych si pískala. Takže fakt si myslím, že tam tvůrci teda udělali panu Richtářovi velkou službu. Ano. Já si myslím, že ho tam zobrazili. Byl tam veličej tak jako zvláštně, ale spíš si myslím, že z toho vychází celkem fajn. Kladně. Na to, jaká okolo toho byla velká mediální kauza a co se všechno dělo. My samozřejmě nevíme, jaký byl opravdu jejich vztah. A možná kdyby Artur něco řekl, ale Artur si myslím, že o tom nikde nemluví. Jo, určitě tvůrci seriálu to s ním konzultovali, protože on někde i psal vlastně nějaký rozhovor, že vlastně během seriálu byl někde přítomný v té Itálii, že ho překvapila podoba vlastně toho chlapce, který ho hrál. A tak věřím tomu, že nějaký ty dialogy a takové věci třeba vzešly i od něj, protože ne. On... Ne? Mm-mm. Já promiň, že ti do toho skáču, ale já jsem právě četla, jako ano, všude se píše, Artur to schválil všechno. Ale pravda je taková, řekli to i ty tvůrci, i Artur, že Artur v podstatě do toho scénáře nezasahoval. Tak to mi přijde škoda, no, protože jestli to je teda o Ivetě, tak on jako jeden z mála, který tu pravdu zná, mohl něco trochu jak pustit. Jo, on vlastně mu ten režisér, ten Samir, mu asi prostě dal ten scénář, nebo mu spíš nastínil, co tam bude za situace a Artur řekl, jo, chápu, proč to tam je, proč to tam musí být a to je v podstatě celý, jo. Mm. Že to není jako, že by mu diktoval, jak to bylo, nebo to vůbec. No, škoda, že aspoň něco mu tam říct mohl, aby to bylo teda realistický, protože je to vlastně celý jenom výplod autorů, který měli teda o co se opřít, výstupů v médiích je hodně, ale třeba ale ty věci za tou zdí, jo, tak tam si myslím, že to Artur, tam by byl přínosný ten jeho pohled. Je to možný, že když to takhle natočili, tak že s tím asi je Artur v míru, což znamená, že to třeba nějakým způsobem odpovídá, ne třeba od věta na větu, ale zřejmě jako víme, že tam ty vztahy s tím Richtářem jsou nějakým způsobem napjatý, ale to se vyhrotilo až spíš po smrti Ivety, protože on dělal tam různé takové zvláštní věci s tou urnou, že jo, dělal takový divadílko trochu, ale předtím nevíme, jaký měli vztah, asi žádnej ideální, ale asi ani ne na druhou stranu nějaký vyhrocený, nevíme o tom, takže ve výsledku tohle bylo asi zobrazený docela realisticky, si myslím, protože jo, tam do něj ten Richtář v tom seriálu šil, že by měl být třeba víc slušný, protože prostě Artur byl v pubertě, že jo, tak co od něj čekat. A navíc byl trošku podle mě, tady ten seriálový byl trochu zpožděný, že jo, protože prostě dlouho byl s tou mámou. Asi to nebylo úplně ideální, pak si ho vzal do péče ten táta a bylo vidět, že mu to prospělo, že měl hned kratší vlasy, prostě mu to víc slušelo a to si myslím, že se odrazí i na té psychice, nebo naopak, že to se tak jako zrcadlí, že jo. Když prostě to dítě dobře vypadá, nebo se dobře cejtí, tak to spolu souvisí. A
asi prostě nějaký takovýhle hrotíky tam asi byly. A asi možná to bylo i svým způsobem pochopitelný, že třeba se ho snažil trochu vychovávat. A je možný, že ta Iveta nechtěla, aby ho vychovával, že jo, protože v podstatě na to neměl žádný velký právo, jo, byly spolu chvíli. Ale kdyby spolu třeba byly díl, tak by si to třeba nějak sedlo, že jo, těžko říct. Ale vytrhla jsi mi to úplně z úst prostě s tím Richtářem. Já jsem to říkala hned, kdybych byla Richtář, tak bych asi šla panu Prachařovi líbat ruce, protože opravdu z něj udělal v mých očích skoro až hrdinu na bílém koni, jako prince, který ji prostě vytáhl z blbýho období. Ona si prostě přála svatbu, tak jí dal svatbu, cokoliv si přála, jí dal. Ale takhle to asi úplně nemohlo být, jo. No, nevíme, ale přišlo mi to až moc optimistický vůči postavě Richtáře. Já si myslím, že jsme možná mohli vidět nějaký jejich větší hádky nebo nějaký dramatický situace. Viděli jsme tam, jak jí vylejval ten chlast a je naprosto pochopitelný, že ona se pak postavila proti němu, protože prostě to tak cítila, že jo, že jí ubližuje. Ale mohli jí třeba, nevím, nějak hloupě chytit a mohly tam být nějaký ty modřiny nebo tak. To tam bylo jako tak jenom hodně z rychlíku. Jo, to si myslím taky, že je škoda, a když zmiňuješ vylejvání alkoholu alkoholikové, tak to alkoholika samozřejmě naštve, ale na druhou stranu to dělá spíš dobrý skutek, že jo? No jasně, tomu nemůžu vyčítat, no, samozřejmě, to je v pořádku. Jejich vztah byl kontroverzní, o tom se mluvilo, vědělo. Mě trochu vadilo spíš to, když jí ředil to víno, to mi přišlo hodně kontroverzní, což asi se fakt dělo, no. Jo, a ono při té těžké závislosti vlastně nějakou dávku pořád musíš mít, no. Jo, asi to, mně to přišlo naprosto scestný, ale je pravda, že musíš asi, pokud chceš, aby ten člověk přestal, tak mu asi musíš ty dávky nějaké snižovat, jo. Což nejde prostě ze dne na den, takže asi to mělo svoje opodstatní. Tak proto ona měla tu delirium tremens, protože ji vlastně úplně odstřihli. No, to je z toho vysazení a může to být smrtelný stav. Ano, udělali z něj až asi jako pohádkovýho prince, asi jo, no. Ale byly tam nějaký kontroverze, jenom chápu, že nikdo nechce jít do křížku prostě se žijícím člověkem, který by který se který navíc ani není v showbiznesu činej, že jo. Pořád to není jako veřejně známá osoba, i když teda už asi je, že jo, ale mohlo by to být žalovatelný, no. I když si myslím, že by do toho asi pan Richtář nešel, že by asi nežaloval, nevím, muselo by to být asi hodně ošklivý, aby do toho šel. I vlastně ten pan režisér říkal, že mu to nabídl, že mu to pustí, a on, že tu nabídku odmítl a že teda na premiéře nebyl a snad Richtář měl říct, že se na to nikdy nepodívá, což pokud to byly jedny z jeho nejhorších chvil, tak se vlastně není čemu divit, abych se na to taky nepodívala. Na druhou stranu chyběly tam úplně vlastně takový ty věci okolo toho jejich vztahu, jo, protože sice se vzali, ale předtím Richtář byl taky ženatý, měl manželku, která o něm taky nikdy neříkala moc hezký věci, tam je otázka, jak to spolu měli. A pak ještě měl dospělý syny, s nimiž se postupně rozkmotřili, já nevím, jak to mají teď, ale co jsem tak četla, tak to bylo vždycky nahoru dolů, že jo. Jeden byl s ním, druhý byl proti němu, prostě tak různě poměňovalo, takže nevím. Ale tohle mi tam chybělo, nebyly tam ani synové, ani ex-manželka, já to chápu, že tam asi neměli svoje opodstatnění, ale mohl třeba zmínit, že byl aspoň předtím ženatej nebo něco, nebo mohla Iveta v hádce říct, já tu Dalinu chápu, nebo něco takového, jo. Nějak naznačit, nic tam nebylo, prostě byl dokonalý, jakoby. Prostě jí dal to zázemí, který ona chtěla. A ještě byl pěkný. Ale zahranej byl opravdu jako par excellence. Divím se teda Davidu Prachařovi, že do toho šel. Ale chápu, že to mohlo být zajímavá zkušenost si zahrát někoho živýho a takhle vyhrocenýho třeba. I to, že tam použil tu vadu řeči, takový to jemný ráčkování, si myslím, že je hodně zajímavý. Se hezky naučil. Hodně to bylo vymazlený do těch detailů, ale právě všechno je to tak vymazlený do detailů, jenom jakoby po té vrchní stránce, nejde to do hloubky, je to taková jenom šupka. A já jsem si teda původně myslela, že by Richtáře mohl hrát
tento herec Jan Novotný, protože tam ta podoba hodně tam je. No, já vám pak dám fotku taky. To je prostě podle mě z jednoho vrhu. Ale uznávám, že David Prachař byla zajímavá volba a i se k té Aničce asi víc hodil věkově. No, protože Anička je pořád mladší, než byla Iveta, když umřela, že jo, hodně. Ale zahrála to teda taky suprově, což jsme ale tak nějak čekali, že jo, nebo aspoň já jsem říkala, když tehdy jí do toho obsadili a řeklo se, že to bude hrát a bylo tak jako naznačeno, že to asi bude pokračovat i do té smrti a říkám, jo, tak ona to uhraje, že jo, to není problém. Která byla moc hezká, ne? Byla. V závěru ta Iveta takhle dobře nevypadala. Byla víc taková... nafouklejší, protože když člověk pije nebo bere prášky nebo to kombinuje, tak se mu mění různě tělesná váha i třeba obličej, buď může být strhanej, anebo naopak takový naducanej. Jako když byla v té léčebně, tak měla ty podlidiny z toho alkoholu, ty rozpreskaný žilky. Měla takovou tu nekvalitní pleť, to si myslím, že udělali moc hezky. To bylo dobrý. Ale potom právě ona se toho alkoholu nezbavila, ona pila, že jo. No, vypadala prostě jako alkoholik. No, to je prostě život. A nevím, proč teda to nezobrazit. Maskéři mají možnosti a mohli to zobrazit možná líp, protože jasně. To už nebylo tak dobře zvládnutý. No. Já jsem pořád čekala, jak bude zobrazená úplně na tom nejsamnějším konci, na tom úplně posledním, já nevím, týdnu života. Mě překvapilo, jak tam byly ty její narozeniny, že vypadala opravdu výborně, protože opravdu to už nebylo takový, ale to nebyla naducená, to právě byla už hodně hubená, ale jako hodně hubená. Protože ty poslední dny, tak já nevím, jestli si to pamatuješ, ale byl takový rozhovor s ní na Primě, nějakýho toho rybníka, a měla takový bílej top a už podle mě nemohla vůbec mluvit a byla právě hrozně štíhlá, až jako moc a tam ona říkala, že jí bolej zuby nebo něco takového, že proto jako nemůže mluvit. A to myslím, že bylo asi týden před smrtí. A to jsem tam čekala, že tam nějakým způsobem bude. A vlastně to šlo úplně jinou cestou, což jsem chtěla zmínit, že v tom třetím díle té poslední série jsme hodně zažívali takový skoky v čase, které tam předtím nebyly. Že jo? Předtím jsme jeli tak nějak lineárně, kontinuálně, i když teda jsme zpřeskakovali větší úseky, ale byl tam vždycky nějaký datum, nějaký rok hlavně a prostě jelo se v tom roce, dejme tomu. A teď tady jsme v jednom roce, z toho posledním roce toho života, jsme skákali sem tam z koncertu, kde asi to měl být její velký návrat, její jako slavná chvíle, kterou pak zbořila ta rvačka Matsuri s Richtářem. Jasně zobrazilo se tam, že jí to líto, že ta její velká chvíle už jí nepatřila, ale nevím, jestli tohle bylo jakoby... Na mě to tak působilo, jakoby to bylo znázorněný, že je to ten poslední hřebíček a pak už nějakým způsobem se rozhodovala, že to udělá. Třeba to ještě odkládala, protože byla v té večerce, ale pak nešla, že jo? Akorát nepila. A pak se zabila až, já nevím, o nějakou dobu později, ale já jsem to nějak nepochopila, jaká doba mezi tím už uběhla, protože byly tam ty skoky, bylo to takový pro mě nelogický. Ale na druhou stranu ten úplný závěr se mi docela líbil, jak to bylo znázorněný decentně prostě. Nebylo tam nic vidět, co jsme vidět nechtěli. Co si myslíš o tom úplném závěru? Potvrdila se ta teorie, že ten dlouholetý fanoušek bude ten Mašinfíra, co jí přejede, jo? To si myslím, že to teda fanoušci dobře odhalili a mně to přišlo scénaristicky naprosto geniální, jo. Nečekala jsem to, až teda když se to objevilo, ta teorie, tak jasně potom už to člověk trochu očekává, ale když to začínalo, tak by mě to prostě v životě nenapadlo. Čekali jsme, že to bude třeba Richtář, že to bude někdo z toho budoucího života, ale že to bude takhle jako ten strojvedoucí, tak to mě opravdu nenapadlo. Myslím si, že to je zajímavý scénaristický fakt majstrštyk, ale zase to prostě neodpovídá té skutečnosti. Já jenom řeknu jednu věc, protože to si myslím, že kdyby to takhle bylo i v reálu, kdyby, nevíme samozřejmě nic o tom strojvedoucím, že jo, ale já si myslím, že kdyby v reálu ten strojvedoucí byl takhle moc velký fanoušek Ivety, tak už by dneska nežil. Ten by si to šel hodit okamžitě potom. A to jsme tam teda neviděli, co se dál dělo. Ale na druhou stranu mi přišlo to zajímavé, ho tam vlastně využít jako postavu.
prostě nebylo to jako, že hej, zlej, strojvedoucí. Mohlo to tam taky tak být, dalo se to taky tak zpracovat, jako, že jí zabil, nebo nevím, že je vrah, protože někdy jsou takový tendence z těchto lidí dělat vrahy, jenom protože udělali třeba chybu, nebo že už nemohli zabránit něčemu. Občas se to děje u těchto těch, já nevím, železničních tragédií. Děje se to, ale co oni s tím nadělají, že jo? No, oni řídějí obrovský vlak, zastavit to prostě na místě nejde a lidi bohužel je potom obvinujou. Ale určitě to tak mohlo být zobrazený, protože věřím tomu, že spousta lidí tomu strojvedoucímu přikládá vinu. No jasně, a dokonce jsem našla dobový článek, kde pan Macura právě obvinil jak rychtáře, tak i strojvedoucího a měl nějaký informace o nějakém výslechu, kde ten strojvedoucí nějakým způsobem váhal a on to z toho udělal, jakože byli domluvený s rychtářem a že proto váhal, jo. Tak to mi přišlo naprosto scestný a jsem ráda, že tohle tam opravdu zobrazený nebylo, že to byl prostě chudák chlap, který dělal svoji práci a nevěděl, co se ten den stane a protože tak to je, že jo. Jsem ráda, že dál už se to nikdy takhle nevyhrotilo a jsem ráda, že v reálu nevíme, kdo to byl a jaký má životní osud. Protože je to prostě obyčejný člověk, který dělá svoji práci a nemělo by to být zveřejňovaný takový informace. Takže jsem ráda, že v reálu to nevíme a že v seriálu z něj to udělalo v podstatě takovou zajímavou postavu a skoro až jako chudák a oběť té situace, že jo. Což si myslím, že je docela fajn. Mně nezbývá, než souhlasit. Myslím, že jsme vlastně probrali asi všechny ty postavy, které jsme probrat chtěli. Macura, Richter, Novotňák, novináři. A Ivetu jsme taky nakousli. Ty už jsme gratulovali několikrát. Nebo teda Anice Fialový. Která je teda geniální, mimochodem. Souhlasím. Jo, já si myslím, že jak jsi mluvila o tom, že ji udělali víc hezkou, takže to asi udělali trochu záměrně, aby jsme jí litovali. A tam si myslím, že pro mě takový největší pozitivum tady té minisérie, že ačkoliv jsme si třeba o Ivetě Bartošové mysleli, kdo ví co, a prostě bylo kolem ní tolik bizárních věcí a událostí, že už to potom ani jí člověk neviděl jako chudáka nebo oběť. Člověk ji viděl jako blázna nebo nějakou figurku, která je schopná udělat úplně cokoliv pro to, aby byla v novinách, ale tady ta minisérie, i když si myslím, že měla velký mouchy, tak ji zobrazila moc hezky, takovým docela růžovým světle, udělali z ní holku, která to měla těžký a který je vám ve výsledku fakt líto. A já jsem teda, myslím, trochu brečela. Neplakala jsem třeba hodně, ale vím, že to bylo taky tím, že jsme se dívali prostě s mamkou spolu a já jsem nechtěla úplně před ní. Jo. Což je další věc, že gratuluju teda tvůrcům, že se jim povedlo na Voil aspoň dočasně dostat ještě další lidi, protože tím, že dali první a druhou řadu do televize, tak moji rodiče to sledovali a pak jsme teda na Voil dokoukali ten osud, akorát teda tatínek se rozhodl už po druhém díle v Itálii, že už mu to stačilo, že už i tohle bylo na něj moc a že už ten třetí díl vidět nechce. Ale myslím si, že tohle se povedlo. Bylo to takový trošku citový vydíráníčko těch diváků, ale myslím si, že to je hodně dobrý tah. Jo, taky si to myslím, vlastně úplně poprvý byl produkt Voil v televizi, v běžném vysílání a určitě to byl dobrý tah, protože přesně jak říkáš, spousta lidí si to zkoukla v telce a pak si zaplatili to Voil třeba jenom, aby to dokoukali. Věřím tomu, že spousta lidí už si to Voil nechala, protože to zapomněli odhlásit. Známe to. Někdo si tam objevil další věci, protože jsou seriály speciálně pro Voil dělaný. Já bych zmínila třeba Extraktory. A se taky líbily. No, to byl fakt dobrý, to se líbil i mému muži, který úplně není fanda věcí na nově. Takže
tohle je určitě jako dobrý, myslím si, že Nova celkově dost jede, že pochopili, že televize jako taková je prostě mrtvý médium. Dneska prostě na televizi nikdo nekouká. Tak jak vidíš, tak některý lidi jo, jasně, no, ale ty mladší už ne. Pár důchodců nebo někdo prostě... My se vám omlouváme, milí diváci a posluchači. Pardon, ale je to tak, jo, lidi zvyklí třeba koukat na zprávy na Nově, tak koukaj, ale jinak myslím si, že drtivá většina lidí už dneska si nechce pouštět seriál v úterý a ve čtvrtek v 8 večer, protože dělají jiné věci. A chtějí se to pustit v klidu, třeba v práci, že jo, když se dlouhou v nose. A myslím, že to takhle často je, nebo když na to mají chuť, a ne když jim to ta televize nutí, když to prokládá 20 reklamama, což prostě komerční televize musí. Já to naprosto chápu, ale chápu i toho, že je to časově limitující. Já jenom doplním, že my jsme se dívali na ten díl s tím Drákulou, tak to byla druhá řada. Tak ten jsme taky nějakým způsobem zkoukali s mamkou. Normálně jsme to pustili v televizi, protože to v televizi dávali. A teď prostě přišly první reklamy. A já jako podotýkám, že u rodičů nebydlím, jo? Takže už je po osmí, že jo, a teď jak to nabíhá ten čas, tak si říkáte, no tak to budou doma, tak ve 12, tak jsem tak jako nadhodila jenom, jo. A co kdyby jsme to zkusili pustit na Voju, protože na té televizi to jde, pustit přes Vojo, že bychom to měli bez reklam, tak mamka, samozřejmě, zkus to, jedem, a teď jsme to zkoukli, všecko v pohodě, vypli jsme to a jak jsme vraceli tu televizi na normální vysílání, tak jsme viděli, že ta prv Karel Svoboda v podání Saši Rošilova tam ještě natírá plot. A mamka, to jsou teprve u toho plotu. Je to prostě super způsob, jak ušetřit čas. Já chápu, že reklamy jsou potřeba, ale je jich hodně. Jo, tak já když si pustím Ulici, která má asi 35 minut, ještě když si vezmeme, že první 3 minuty je shrnutí předchozího dílu, poslední, já nevím, minuta je poutávka na další díl čistého času 30 minut, proloží to dvěma reklamama, dva reklamní bloky byly vždycky v Ulici, teď už na to taky v telce nekoukám, věřím, že jsou furt dva a máme z toho hoďku skoro. No jasně. Jo, tak to je strašný, že jo, a potom když je hodinovej pořád, tak se z toho dělají skoro 2 hodiny, no, tak... Na tomhle je hrozně vidět, jak se ta doba strašně zrychluje, protože když jsme byli, já nevím, malí nebo v pubertě, já si pamatuju, že jsem koukala v televizi na Přátelé a takový, nebo občas, když jsem nemocná, tak ještě se k tomu vrátím, ale běžně, když jako jsem v plném provozu, tak nemám čas se prostě dívat na hodinový pořad. Mě i odrazují některé seriály tím, že mají dlouhé epizody, třeba 50 minut už je na mě dost, ale u něčeho to člověk snese. Ale miluju jako sitcomy právě proto, že jsou prostě 30 minutový nebo 26 minut prostě ideální, jo. Tak jídlu a pak jdete od toho. A tehdy, když to bylo v televizi, tak prostě člověk koukal na to a prostě reklamy využil k tomu, že šel třeba na záchod nebo si připravil nějaký to jídlo a tak dále, ale dneska už na to není čas, dneska to strašně limituje. No tak já především o té reklamy usnu. To mi říká moje mamka taky. V poslední době teda usínám, jsme trošku přestěhovali obývák a od té doby je asi gauč na nějakém ideálním spacím místě, takže usnu na gauči třeba za pravýho poledne. Ale vadí mi a vždycky mi vadilo, že u té reklamy usnu anebo zapomenu, co tam vlastně bylo, protože ta reklama má 10 minut, ještě víc, jo, takže fakt mi tohleto strašně vadí a myslím si, že je dobře, že ty televize mají tyhle ty možnosti, Prima teda ne tak dobrý jako Nova, ale mě pořady z produkce některých televizí moc nebaví, takže já se s tím poradím. Já miluji teďka i vysílání, protože tam je i možnost si to zrychlit. A já prostě miluju. Dejte to na Voju a dejte to na Prima Plus a já slibuju, že všechno zhlídnu. Tak teď už jsme probrali fakt všechno. Opravdu? Poslední dojmy nějaký? Mm-mm. Dobře. Tak řekněte nám vy, co jste říkali na poslední díly. Jestli jste vůbec dokoukali, nebo jestli jste ti, kteří se dívají v televizi, pak se vám teda omlouváme. A jestli jste prostě taky přešli třeba na Voju, že jo?
v rámci tohohle toho triku, anebo jestli jste byli na voji už dávno, už to máte dávno nakoukaný a přijde vám, že to točíme strašně pozdě. A my se samozřejmě snažíme to točit co nejdřív, ale tak znáte to, jak to je. Není čas, no, to jsme tady probrali už. Tak asi se mějte pěkně, my děkujeme, že nás posloucháte. Dejte nám klidně like, dejte nám komentář a tikněte na odběr, aby vám nic neuteklo. A my přes léto budeme natáčet tak nějak nárazově, uvidíme, jak to vyjde, ale úplně u nás asi nepřijdete, protože už máme docela vymyšlených pár projektů, který bychom rádi ještě zdrbli, že jo, prošťourali. No. Já budu mít v létě víc času. No tak to je ideální. A moc se těším na to, jak se natočí minisérie o Dádě Patrasové. Ať už se opravdu dostáváme do sféry Pavla Novotnýho. A to je ještě další věc, kterou jsme chtěli zmínit, ale nezmínili jsme. Tak je nová kampaň televize Nova proti hejtům, co s tím trošku souvisí, že jo, s tím, co se má psát veřejně a nemá. Tak prosím vás, jako... Nikomu nepište, že má hnusný kozy. Ano, to je trošku jiná kauza, ale souvisí to, myslím, jako mám skoro pocit, jako by to bylo jen navazující, jo, že přišla tato kampaň. Nova teď by měla jako zapojit PR a opřít se ještě do téhle kauzy, jako takhle se to nedělá, pojďte se podívat, jak to děláme my. Ale oni mají takovou hezkou kampaň, že jo, že čtou ty hejty, které, a napíšou tam, že hejt není názor a tak dále. A snaží se to vymítit, já si myslím, že to asi vymítit úplně nejde, ale člověk by měl mít nějaký zábrany. Přece nemůžete prostě napsat tomu představiteli Artura, tomu Karlovi Šimkovi, že hnusnej a tlustej. Prostě chtěli byste to číst o sobě? No, pak je tam byla Lucie Vondráčková, která hraje v Ulici Soniu Svini, že jo? Tak prostě tam se do ní pouštěli, že jenom neteř nějaké slavné zpěvačky a že na ní nemá a tak dále. Jako proč? Proč to píšete? Nepište to, prosím, nepište to. My se v tomhle tom shodujeme s televizí Nova a s její kampaní a jsme rozhodně proti hejtu. Takhle, když už o někom budete chtít psát hejt, tak se zamyslete nejdřív nad sebou a pak si ho napište třeba na sebe a pak se zamyslete nad tím, jak moc se vám to líbí. Jestli byste prostě chtěli tohle číst o sobě, že? Taková smutná nota, no. A my s ní skončíme dneska, takže se mějte fanfárově. A nehejtujte. Ahoj!